Dobrý den u dalšího rozhovoru Detox. Dneska se standou Hruškou. Čau. Ahoj. Vítej. Čau. Vzpomínáš si, kdy já jsem byl u tebe na rozhovoru, kdy jsme se viděli naposled? Prvního ledna, tři roky naspět. Wow. No tak ty jsi přišel na nový rok. Jsi byl můj první host, co přišel osobně. Fakt. Hm. Aha, to jsi mě neřek. Tak uh, ty jsi mi pomohl nastartovat kariéru. Fakt? No jasně. Tak na zdraví. <laughs> na zdraví. Opět zelený čaj si dáváme. To je tvůj legendární zelený čaj, který jsem nikdy nepochopil, když koukám na tvoje podcasty. Tak si to teda vyzkouším teďka. No, to a co, co jako dává? Co, Ale... co mám očekávat za účinky? Očekávej to, že tak za 20 minut se dostaneme do flow a jo. budeme kreativnější, moudřejší, rychlejší. Protože ono v tom je strašně moc jako, uh, aminokyselin Uhum. A ten čaj u něho pěstují zastíněný, Japonci, nebo ho prostě na chvíli zastínějí A ta rostlinka, jak má málo světla, tak do těch lístků pošle prostě hodně těch jako aminokyselin všeho, takže to má víc kofeinu, prostě všech těch zdravých látek. A ty lístky jsou takový tmavě zelený, protože ona bojuje o přežití. A prodáváš a... to pěkně, tyto to no. Jako... <laughs> Hele, říkal jsem si, že by to byl dobrý merch, jako by mít Deep Talks Tea. Konvička Deep Talks. Herně, herně herně no, teď to budu muset udělat, když no. jsem to řekl. Je to moc dobrý, dámy a pánové, jakože že <laughs> No a máme nový merch. <laughs> ne, nemáme, no. Tak já se rovnou dostanu k tomu, tak ty jsi teďka hodně i rozšířil to, co děláš, že máš standa show, hmm. vlastně jsi udělal standa TV, tak kdybys možná řekl, jako, proč takovýhle krok? Standa TV, to je vtipný, a protože... Kódové označení bylo Standard TV, ale my jsme si pak řekli, že když tam budeme chtít nějaké osobnosti další, tak by se třeba někomu nemuselo líbit, že bude natáčet pro Standard TV. Takže jsme to pojmenovali Talk TV a je to vlastně projekt internetové televize, která dělá videopodcasty. Takže mluvený slovo pro ten Talk. A jo, no, tak teďka v září jsme to spustili, tak na tom pracujeme a snažíme se tady vytvořit něco nového. Jinak já jsem tě vlastně nepředstavil, že jo? Já jsem počítal s tím, že všichni tě znají, ale Stan nedělá rozhovory na YouTube a vlastně uh, dělá ty rozhovory daleko profesionálněji, než třeba já. To nevím. Protože ale... to děláš na full time, ne, je to tvoje jako hlavní práce. No, hlavně to dělám pravidelně pondělí a středu. Hmm. Boom, boom, každý týden, takže člověk si z toho udělá takový pěkný rituál a už to dělám tři roky. Ale myslíš, že Češi jsou už ready na to takhle platit za obsah? No, to je otázka, kterou si klademe. A já si myslím, že jo, protože vycházím z toho mého Patreonu, co jsem měl, jo. kde se prostě nazbíralo 4 000 lidí, co si to platili, ten Patreon. A teďka, já nevím, to mě přišlo docela dobrý, a vlastně jsem si řekl, že už možná ta doba nastala. Oni v Americe tak dělali průzkumy. Že si mysleli na začátku, že třeba Američani si budou platit internetové televize, a že si každá rodina bude platit třeba 1,5 internetových televizí. Mm -hmm. A ukazuje se, že to číslo je třeba 3,8. Takže platit všechny. Netflix, ten, ten, HBO, Amazon, ten. všechno. A u nás to ještě není, a já si myslím, že jako do deseti let, takže jako placení si za obsah bude naprosto ještě standardnější jak dneska. Jo? Že budeme, máš Vojo dneska, že jo? máš Spotify na Twitchi, začíná to, ale pořád to ještě není mainstream. ale do deseti let bude mít 80% lidí v této republice si bude platit nějakou televizi internetovou. A bych byl rád, aby se platili tu naši, že jo. Takže proto. No, no tak tím, minimálně si myslím, že to je jako do budoucna uh, přesně to, že to poroste, což je do, čím dřív začneš, tím líp, že jo? No tak to vidím, no. Že se ten trh takhle hmm. bude posouvat tímto směrem. A zároveň A ta pro, Amerika si už tam je, pro, pro, takže... když si to vezmeš, tak já nevím jak ty, ale když já jsem byl poberťák, tak jsme pirátili písničky, že? Jako já jsem si stahol... neznám samozřejmě. <laughs> <laughs> jako že... teď už je to promlčené, ale prostě stahovali jsme si MP3, protože jako ne nepůjdeš tady si koupit disk, který si pak budeš přepalovat do digitálu, jako tofo. A dneska máš Spotify a to je ten směr, který... A je to legální, je. že jo? A, a, je Spotify to krásný, má toho, to, že nemusí už krást, že jo? po tak. tolika letech. A máš radost, že no, tam platíš to měsíční předplatné, no. poslechneš si jedno album, ale stejně nevadí. To je to. pravda, já mám vlastně jeden svůj playlist, moc ho neobnovuju, a vlastně platím za to ten subscription vlastně za 30 písniček. Mm -hmm. ne. Samozřejmě, že mně přijde, že i ta cesta dneska v Americe, že spoustu těch tvůrců se posunulo za nějaký paywall, to ještě do nedávna tak nebylo, ne? Jakože... No ne, no, ona je to vlastně relativně novinka, jo. A ono je, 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 zajímavé, nebo mě na tom tématu baví to sledování toho konfliktu s tím influencerským světem trošku. Protože ty vlastně jako tvůrce, že jo, tak máš hm, několik možností, ale ty hlavní dvě teďka, jak můžeš dostat svoji výplatu. A ta první z nich je teda to, co jsem se rozhodl já, že ti tví diváci platí nějaký poplatek. anebo děláš spolupráce, oslovuješ, nebo firmy tě oslovují, ty s nimi děláš nějakou to spolupráci. A já Třeba si myslím, Třeba na čaj, přesně tak. A já si myslím, že t, jako lidi, jak byl ten obrovský boom influencerů, tak já si myslím, že lidi jako začnou trošičku, jako, že to začne trošku štvát, jo? protože ono se to nafokuje hodně a když se dneska podíváš na Instagramy některých jako velkých influencerů, tak to máš z pěti postů, jsou tři sponzorovaný a já čekám, kdy lidi začnou jako si říkat a vlastně kde je ten obsah. Jako nejsem už jenom konzument té reklamy, a potom přichází někdo, kdo říká: Hele, nekonzumuj mě reklamu, zaplat si prostě na ferovku ty peníze rovnou nám, nedělej to přes toho prostředníka té reklamní agentury a, a těch produktů, zaplatí to rovnou nám, a mě to přijde takový jako kratší cesta a já no a prostě nemusíš čumět na reklamu, protože jako když se dneska podíváš, na kolik reklamy my koukáme, hmm. jak ta reklama je úplně všude, a když jsme tady zmiňovali Spotify tak mě třeba baví takový ty formáty, jako je Superstar, nebo Tvoje tvář má známý hlas. Tam máš na jednu písničku, máš osmiminutový blok reklam. Ty doslova zaplatíš osmi minutama svého času, aby si poslechnul jednu písničku jako v televizi. Jo? A to je šílený, přece to lidi musí začít štvát, ne? Časem. Tak jako ono, Evidentně uh, reklamy se staly tak přirozenou součástí toho života, že já už je třeba ani neregistruji, když třeba v timeline jedu, Jasně. tak úplně mám tu banerovou slepotu, že prostě tam nějaká reklama jedu dál, ale samozřejmě asi podvědomě tě to někde jako, hmm. někde to tam asi zůstane, no. Ale nedělám si jako iluzi v tom, že třeba uh, jako ty, uh, ta efektivita těch influencerských reklam, jako je, jaká je, že jo? když tam někdo ukazuje prací plášek, takže bys pak šel do supermarketu a řekl si, ha, tam ta influencerka řekla, že tenhle parášek je dobrý. Já nevím, no, jako, ale možná to je efektivnější zase, než, než, ta reklama úplně v televizi, že aspoň tam máš to doporučení toho člověka, kterýmu věříš. No, to, tohle to třeba s tím práškem, tak to funguje, že jo, tak jako známost značky, že? Ty si sice ten prášek nepůjdeš hned koupit, mm, no. ale potom, když za rok budeš s přítelkyní v denku nebo někde, tak ha, tuto značku už jsem někde viděl podvědomně, tak už spíš koupíš. A spousta lidí říká, že na ně reklama nepůsobí. Většina lidí to říká, teda, když, vždycky, když se ptám. A OK, pokud si to někdo myslí, tak já ho z toho nebudu vytávat. A si každý myslí, co chce. Ale já bych zkusil, aby se lidé naučili. Prostě reklama musí fungovat, tečka, protože kdyby nefungovala, jasně, tak to to dávalo tlaky. Přesně tak. Jasně. Takže to je bez diskuze. A funguje na většinu lidí. Určitě jsou lidi, co jsou imunní, ale na já nevím, 90% lidí reklama funguje. A já bych doporučil lidem, aby se zkusili naučit jako podvědomě mm, registrovat situace, kdy nakoupili na základě reklamy. Jo, že vlastně to začneš sám sebe pozorovat, Pro, proč si to proč jdu a kupuju si teďka tady tyčinku deli. Jako z jakého důvodu, já to, v, měl jsem chodit na čokoládu, a proč zrovna tyčinku deli. A jo, no protože možná včera jsem tady na Instagramu viděl nějaký post. A když si to uvědomíš, tak najednou, wow, jakože a začneš, začneš pozorovat, že ta reklama fakt na tebe působí a to beru jako takový nějaký vyšší level, ale vlastně by se mi líbilo, kdyby to byla normálně jako běžná, běžná jako běžný skill, který lidi umí, že si uvědomujeme, jak pracujeme s těma informacemi, ale je to, pořád to jsou to informace nějaké. No ono ještě možná horší, než reklamy jsou vůbec algoritmy, které ti servírují obsah, ne dneska, jakože... A nebo ti servírují reklamy. No. <laughs> <laughs> jakože když se podívám na svůj timeline, tak jako myslím si, že dneska ten Facebook opravdu ví, co mě ukazovat, tak aby mě udržoval jako dostatečně Jasně. vytočenýho a aktivního něco dělat a mm. přesně ví. Je to tak. A teďka ten Facebook ještě třeba dělá to pěkný, že on ti podvědomně sugeruje, jakože něco chceš, i když si to původně zas tak moc nechtěl. Jo? A jsou to ty klasické retargetingy, mm -hmm. kdy... Tyjo, já jsem teďka, co, jsem, co tam na mě začal vyskakovat? no nevím, karavany, jo, třeba prostě. Já koukám teďka, že jo, covid a tak dále, tak koukám a tak si sním o tom, že koupím <laughs> nějaký karavan, vypadnu prostě někam na samotu do lesa a úplně se odříznu, tak jsem koukal asi na nějaký někde karavany nebo nějaký vybavení prostě do těchhle z těch cestovatelských aut, a už to tam mám, už mi to jede. Každý týden, každý den tam na něj skakuje. Tady přenosný, prostě nějaká lednička, to tam je to přenosný. A postupně, jak to na mě působí podvědomě, tak já už si stavím tu realitu. A to, co si představuješ, jako seš to lese v tom karavanu. Jakože v zásadě původně to byla nějaká myšlenka, nápad, nebo spíš nějaký jako sen, jako když se nudíš, tak co si tak představuješ. Ale postupně, jako ty reklamy, tak mě z toho udělali realitu a teďka vlastně už jsem v té fázi, tak kterou tu přenosnou ledničku si jako koupím, jo? Hmm. Že tam ty reklamy tě donutí přeskočit úplně to, jestli vlastně to vůbec jako chceš. To je pravda, Takový ne? různý psychologický triky, který myslím, že jsou jako devastující a naopak pak si tu ledničku koupíš, dáš ji do spíše a stejně nepoužiješ, ale tou koupí si vlastně zaplatil ten Facebook, ten obsah, že jo? A jsou tam ty peníze, které stejně zaplatíš. Jako, že jo, my to děláme taky. Samozřejmě nám běží kampaně na naše produkty, na, na webináře, že jo, na, na, konference. Takže vlastně pravděpodobně přesně takhle na ty lidi fungujeme, jo, že jim někde něco zobrazíme jednou, dvakrát, třikrát. A, a bohužel teda na tom vydělává ten Facebook jako, myslím, že občas skoro jako víc než my, no. Jako. <laughs> že no. jako j, j, jednoduchý, že jo? oni nemusí nic dodávat, prostě jenom kasírujou a, a zobrazujou a kasírujou. Ale zase já tam vidím rozdíl v tom, že prodáváš svůj vlastní produkt. Jo? Já jako nemám v zásadě, mě vlastně reklama sama o sobě, to je možná dobrý říct, mě jako reklama sama o sobě nevadí, jako ten formát, protože Ježíš, taky používám reklamu. Já sám na své produkty. Jo, jasně. Ale vadí mi, nebo přijde mi debilní, když je té reklamy více k toho obsahu. Jo? Že Když je prostě hodně, jako všechno má nějakou míru. Hele, ty sleduješ Ameriku, tak jaký jsou další trendy, krom placeného obsahu? Co je to, co přijde sem? Co jsi vysledoval u tvůrců amerických? No, jako naprosto šílená profesionalizace toho obsahu. Uh -huh. A to je skvělý. Um, tady v České, to, to, že prostě ten tvůrce, ten youtuber, tak kromě toho, že sám sedí někde v pokojíčku, což u nás prostě pořád ještě se děje, <laughs> jsou takový <laughs> <YouTuberi>, <laughs> co sedí doma v pokojíčku. tak v Americe prostě, kdyby jsi byl v Americe uh -huh. a dělal tuhle show, tak kromě toho, že za to máš asi tak 20x víc peněz, což je, nevím, jestli 20x <laughs> nula. <laughs> no, <to říkám. laughs> Ale jasně, větší publikum, uh -huh. ale díky tomu, tak by si byl schopen si zaplatit tým, mít tady kameramany, mít tady profi zvukaře a, a mít jako lidi, co ti s tím pomáhají, což pochopitelně zvedá tu, tu kvalitu té tvorby, ve výsledku. A, a v Americe ti, a ne, nemyslím třeba top 10 youtuberů, ale ne, top 1000, fakt jako spousta i menších youtuberů mají svoje týmy, kterým s tím pomáhají, čímž pádem můžou velice efektivně konkurovat těm velkým televizním produkcím, a přijde mi, že v České republice to jako pomaličku začíná. Uh, jako každý větší youtuber už má dneska střihače pro začátek. Hmm. Ale my třeba teď, když máme tu televizi, tak uh, hele, my máme třeba šest, šest, lidí, jo. Fakt? No, sedm lidí. Jsi tebe skoro magnát mediální. No, no, no je to zábava. A ne, je to fakt super, protože to, no, tak uh, já třeba jsem lempl někdy, co se týče termínu a odpovídání na zprávy, takže není dobré, když já sám si zvu hosty, jo? A protože ti hosté znáš to. Takže mám produkční, ty máš taky produkční. A, to je to, a díky tomu pak můžeme fungovat pravidelně pondělí středa, protože je to týmová práce vlastně. A byť jsem teďka vyhrál, nebo byl jsem v lupě na třetím místě v kategorii One Man Show, tak ona to není One Man Show úplně, on je to fakt... Neříkám, že to ještě seberou, jo? <laughs> <laughs> ale taky jako vtipná věc právě grafik včera na to dělal nějakou, nějakou, nějaký obrázek a dal tam právě fotku našeho týmu, on no, říkám kámo nemůžeme vyhrát v kategorii Van a dát tam prostě fotku týmu, dej tam jenom moji fotku, ale to je jako detail, no Co, takže profesionalizace no? hmm. toho obsahu, jo a logická. A to znamená větší kvalitu toho obsahu. všude, ať děláš vlogy, nebo ať děláš politický videa, jako vy, a cokoliv. Tak, a myslím, že to je dobrý směr, protože to pak konkuruje těm televizím velkým. Na druhou stranu to ale zvyšuje tu bariéru toho vstupu. Já, vlastně, no. Jako, pak už třeba nějaký začínající autoři to budou mít ještě těžší, že budou potřebovat jako daleko víc do toho zainvestovat. A trošku se ty nůžky rozevřou, ne? No jasně, no. já bych nechtěl dneska být začínající youtuber. Jako. Protože je to těžký. Ne, no. reálně, tak když začínaly ta generace youtuberů typu, já nevím, třeba Jirka Král, tak to byl úplně jiný trh. Když já, já jsem nastoupil do toho vlaku pozdě, a taky mi dalo spoustu práce ten vlak jako dohánět a furt jsem ho nedohnal. Jo. To Co je říct? To, <laughs> já jsem nastoupil to... <laughs> ještě o pár let po tobě a ty ten vlak ani už nevidím. Jasně, já, já furt ještě vidím poslední vagón, ale pochopitelně, že Mírka milion odběratelů, to, to už je hm. úplně jiná nástorek. A dneska fakt začít přijít s něčím, můžeš se vyšvihnout vždycky na nějaký vlně, která je, jo. takže třeba spousta lidí se vyšvihla na podcastech, protože začaly být trendy podcasty, tak začal dělat podcasty. To je, to je pravda, no. Takže to je. můžeš čekat na nějaký další trend, po kterém si jako se zesurfuješ pěkně hmm. a on tě trošku vytáhne, ale to je tak jako... A nebo můžeš jít do naší televize a pokud tě je člověk schopný tvůrce, má talent, umí to před kamerou, tak my mu s tím pomůžeme, že jo? A jsme schopni dodat ty diváky a techniku a lidi tak to je druhá varianta. No a nechtěl bych úplně teďka začínat. Je to už fakt hodně nasycený ten trh a je velice vysoce konkurenční prostředí je to. Na druhou stranu, já jako občas říkám, že to zase tak složitý není, protože já to točím tamhle na iPhone, tady na foťák, čínský mikrofony za 500 korun a sedíme v obyváku. Jo? Jo. Na druhou stranu ta kvalita by mohla být lepší, to máš pravdu, <laughs> ale vlastně pro ten začátek to si myslím, že jako Hele, vlastně jsem, nepotřebuji nějaký zásadní upgrade. Jsem moc rád, že to říkáš, protože nechci, aby to vyznělo, jako že demotivuju lidi, jako vykašlete se na to, nedělejte to, běžte hmm. tady do Mekáče, to v žádném případě. A navopak... Um, Teď urazil, ty, co chodí do toho Mekáče. Práce v Mekáči musí být super, abych se no. zkusit, to měl zkusit. A, a mrzí mi, že na to nemám čas, ale mě by to fakt zajímalo, jak to, jak to, jak to tam funguje a jaká ta práce je. No ale co jsem chtěl říct, že... Ano, že jsme odrazovali těch... ty tvůrce právě tím, jo. že to je snadný. Nebo teda, tím, že to je to složitý. Tak, protože ten, jak říkám, že se to jako bude celý profesionalizovat mm -hmm. a budou tady ty paywally a ten trh poroste, tak bude strašně třeba hromady stříhačů, prostě, hromady moderátorů mnohem více, jak teďka. A každá ta profese, která se týká videa, tak prostě bude fakt budou hodně se budou vyhledat Takže pokud někoho baví video, mm -hmm. tak úplně nemyslím si, že se mu podaří jako začít teďka natáčet na YouTube a bude z toho milionový kanál a vystřelí jako ti YouTuberi dříve, to už se asi nestane, ale může si budovat nějaký pěkný kanál, kde bude mít 5-10 tisíc odběratelů, jako bude se tomu věnovat, naučí se třeba, jak natáčet Jasně. a potom ho ta buď nová, nebo my nebo nějaký jiný YouTuber ho to je prostě prostě řekl, jako... nebo, <laughs> nebo nějaký nebo, nebo nějaký nebo Netflix nebo nějaký YouTuber tak za ním přijde a pojď pro nás stříhat, pojď pro nás natáčet, pojď pro nás moderovat a ten skill jako se uživí a, a já když jsem to říkal na streamu, tak z toho spousta lidí byla překvapená a tak to řeknu u tebe, protože je to důležitý, pokud je dneska někomu 18 let, neví, co má dělat, aspoň trošku ho baví třeba střih videa. Ať začne stříhat, klidně do šuplíku, prostě stříhat, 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 dlouhý streamy, dělat z nich pětimotový videa, stříhat tady pro lidi z Twitche, stříhat, stříhat a za půl roku je podle mě schopen naučit se to tak dobře, že za to může dostávat zaplaceno. Hmm. Takže pokud někdo říká, jako, že není práce, ty jo, je strašně moc práce. Minimálně v tom, v tom průmyslu, ve kterém se pohybuju, v tom videoprůmyslu, je strašně moc práce a... a, ta no, a když to někdo, peč, pečlivě a dělá to fakt dobře, tak podle mě jako nemůže neúspět. Jasně, jako v zásadě dodržovat termíny a umět s tím programem a máš polovinu toho, co potřebuješ. Co tam máte teď za ty, za další jiný tvůrce? Já jsem na to koukal, že tam máš Naomi, Máš tam. Jasně, Jasně. No, tak se to teďka řeklo. Je tam Naomi Adachi, která dělá, prosím tě, pořád který se jmenuje Jarda versus Naomi s novinářem Jardou, který pracoval v rádiu Wave. A baví se vlastně o filmech, o hrách, je to takový trošku lifestyleový, trošku informační, jako to nejzábavnější, co tam je, protože standašou není nějak jako extrémně vychlámaná většinou. A pak, tam máme, pak je tam standašou pochopitelně. A pak je tam Leoš, Leoš Kiša, z František Kotleta, nespisovatel z fi Napsal, a bývalý uh, předseda Českého spolku uh, si Přesně tak. A on dělá, prosím tě, v knihovně na Smíchově, tak natáčí jako vědecký pořad, kde si povídá s vědci. Včera jsme zrovna natáčeli, prosím tě, kvantovou fyziku. Hmm. A já jsem na to natáčení musel být, protože kameraman má COVID. A takže jsem tam natáčel Super, dobrý <laughs> <laughs> Takže jsem vzal železo do ruky a normálně jsem jako natáčel. A bylo to strašně zajímavé. Jako, a ta kvantová fyzika je a, složitá. A hlavně ona často leze do těch ezověcí. Právě. No. A on tohle už to jako umí držet, hmm. jakože se o těch ezověcech umí bavit, ale aby to nebylo ezo, jak to říct. Chápu, no. No, a pak je tam Vladimír Váchal, ten dělá takový cestovatelský pořad. No a docela se nám jako daří lidi na to docela reagují dobře, co se týče těch lidí, co si to kupují. No, takže od příštího roku ještě plánujeme to rozšířit o další pořady. No. Aby pro, my chceme, aby prostě člověk, uh, co jde tady, já nevím, uklízet, nebo si se dá do auta, nebo jde žehlic, nebo něco, uh, k čemu se mu hodí něco poslouchat, tak aby prostě nemusel úplně řešit, který z podcastů si pustím, kde je co novýho, aby prostě otevřel Talk TV a mm. z těch pořadů si tam vždycky něco vybral. To je takový jako jo. Pyský, z kterého se snažíme docílet. Hele, jak o tom mluvíš, tak mi to přijde jako docela dobrý nápad, že to je přesně ten trend, který se ti tentokrát povedlo ten vlak uh, ne dobíhat, ale možná jako Otázka, odstartovat. Si ten vlak pojede, jako no, <laughs> no, <laughs> si to není vlak, to stojí <laughs> ne, ne, na snapy kolejní. Já to ne, taky ne, věřím. Jako, já jsem nad tím přemýšlel, jestli Detox jako nějak nemonetizovat, jestli nedat nějak nějaký Patreon nebo něco. Dokonce jsem zvažoval, že budu dělat jako vždycky, že toho hosta vezmu tamhle a budu pokračovat absint talks, že budeme pít ten zelený čaj aha, aha. a pak budeme pít tamhle absint. Uh -huh. A to co se bude dít tam bude jako za paywallem. A protože jsem s klientem na tohle přesně udělal, že jsem měl večerní natáčení, skvěle jsme si pokecali a pak jsme říkám, tyjo, pojďme zdegustovat nějaký žufánku v absint. A pak Kdyby jsme tři by... hodiny se vyprávili u, u, u fontánky absintový a byl ten rozhovor ještě lepší než ten, co jsme vedli tady, no. Jo, jo to je, je super formát, ale já musím ti říct, uh... Musím se pochlubit, já jsem byl užufánka, u žufánka, natáčel jsem u něj, dělali jsme rozhovor. Tam z tamtý fontánky jsme pili absenta. A žufánek mi dal ochutnat toho původního, ten kolik x let starého absenta, ze kterého on pak dělal tu recepturu, který tam na tu malou lahvičku, tak jsme si dali. A teda přišlo mi to jako trošku mrhání na mě, jo, ale... Já jsem ho. Rok 1798, major Dubět, první vyráběný absint, hmm. To je velká paráda, no. Tak hmm. Nás taky, jo. Taky to Jako asi to dává všem, ne? <laughs> <Vždycky vytáhne laughs> do, do, dole je to tím svým. já <laughs> to tam řadí. No. <laughs> Jak si to experimentuje. A... Vydražil, myslím, že dvě ty malé lahvičky. Uh -huh, uh -huh. Že našli dvě flašky, našla do muzea, druhou, druhou rozdělili do vzorku a ty se pak dražili. Uh -huh. Takže si myslím, že to bylo to, že byla velká čest návštěva tvoje, že jo? Tak a to taky, já teďka lidi do komentářů. Já jsem byl taky u taky mu dal tenhle stav. Tak, Žufánku, přišli jsme na to, přišli jsme na tvoji strategii. Jinak Martin jednou udělal to, že vydestiloval nějaký ten svůj absint a rozposlal ho jakoby, jako vzorek těm absintovým jako píčům po světě. Aha. A jako, oni si mysleli, že to je nějaký archivní, taky 100 let starý a vlastně byl to jak normálně jeho. Takže on to dělá fakt tak, že, že jako i, i zkušení absintový píči opravdu to dokážou docenit. A já mám krásný příběh, že jsem byl v Tokiu v jednom baru a vidím tam, že mají absintovou fontánku. A já říkám, jo, tak si dám absint. A oni na mě vytáhli tou žufánka. A já říkám, a jo, jsem <laughs> chtěl říct něco zprostějšího, <laughs> prostě mě to udělá radost. Takže zdravím Martina. No, uh, hele... Ještě téma, který chci hodně, hodně s tebou rozebrat, jsou vlastně ty a tvoji hosti. Tak kdo tě vlastně za poslední dobu uh, bavil nejvíc? Ty dělal hodně i těch uh, politických rozhovorů před volbama. Mm -hmm. Tak jak je to s těma politikama, jako když takhle k tobě přijdou? Ten small talk před, po? Kdo, kdo z nich byl jako nejvíc v pohodě? Hmm, co můžu říct? veřejně jako co můžu prozradit? Uh, protože hele, třeba tak zajímavost. Jo, uh, to asi můžu říct přižil Andrej Babiš. Jo. A to byl rozhovor, který byl jako těžký, náročný. Já jsem ho Prostě fakt velká příprava a zároveň očekávání velký. Teďka jako nemůžeš na něho být moc hodnej, protože pak bude naštvaný celý Twitter. Zároveň na něho nemůžeš být jako nějak extrémně mega zlej, protože taky jsou voliči Andrej Babiše, co si chci poslechnout s ním jako příjemný podcast. No. Jako trefit to přesně, no, byl takový složitý, ale vlastně super výzva. A no, proč chceš mít premiéra republiky v podcastu, že to jako, že... Já jsem taky přemýšlel. Když tak děláš dala... politický podcast. No právě, a já jsem si říkal, jako, že uh, já nechci ty věci dělat jako konfrontačně. Já jsem si myslím, že to ani jako by neumím. A já jsem vlastně si uh, zvát trošku hosty, s ty, s kterými se jako notuju, jako, Takže já... prostě hezký pokecář, že je to takový jako wellness uh, pohladí porušit na rozhovor a s těm politikám bych musel jako hledat cesty, jak je třeba konfrontovat. Hmm. A na to jsem takový jako moc, moc starý. Hmm. Hmm. <laughs> Ale já tu konfrontaci jako taky nemám rád, jo, upřímně, ale mm. já jsem jako dost zvědavej a prostě já se těch politiků, z těch, já chci, aby mi odpověděli na to, že mě to fakt zajímá, že mm. já nik, nikdy, to si někdy lidi jako myslí, jak jsou zblbnutí, prostě DVTV a, a DVTV super, jo, dělají to nějak, jak to dělají a mně se to líbí, ale nemusí to být jenom takhle vždycky, a takže já se to tak jako nesnažím dělat, že bych za každou cenu toho hosta jako musel konfrontovat. Ale jako chci, aby ten host mi na ferovku odpověděl. Jo? Prostě něco mě tady zajímá, tak chci odpověď. No, ale ten Andrej ti od jako utíkal, ne? A, a vlastně nemůže odpovědět tak, na tu otázku. A oni, jo, i potom někteří lidi psali, jako, že jsem ho tam strašně jako drtila, tak ty vole. Já jsem se premiéra této země ptal na, na, to, aby mi vysvětlil, kde se stala chyba. A on mi na to nebyl půl hodiny schopen odpovědět na tu otázku. Jo? A já nevím, jestli to je drcení, mě to spíš přijde, že prostě... Že jsi byl důsledný v tom, že schyl odpověď. Přesně no? tak. Myslím. A o, i tam bylo spousta situací, kdy jste mu jako to říkal, ale když jste premiér, to jenom mi to řekněte. Jo. A teď potom, a to už se divák teda musí rozklíčovat sám, jestli je to tím, že on to nechce říct, anebo na to fakt tu odpověď nezná. A já se trošku bojím, jaká je ta správná odpověď. Jo. Ale co bylo zajímavé, no, my jsme i s panem Babišem pochopitelně vedli nějaký jako, takhle pokec před tím vysíláním a měli jsme... Hele, měl jsem třeba sedm minut s ním, kdy jsme seděli sami v tom studiu, jo, úplně. A Ty jo, on říkal úplně stejné věci, jako potom říkal na tu kameru. Nadávali jsme na kalouska. Nebo on nadával na kalouska, jako. <laughs> já, já jsem se s ním nehádal, protože jsem se šetřil. A... To, to mě překvapilo, protože spousta hostů těch politických, co se s tebou baví prostě o tom, jak se odnaučovali kouřit a já nevím co. A pak se zapne kamera a jede se ten rozhovor. Hmm. Ale ten Andrej, ten byl vlastně i mimo tu kameru, byl úplně stejný, jako je na té kameře. Což zase je otázka, do jaký míry je to pozitivní a do jaký je to třeba jako negativní. To asi každý zase řekne sám. A který z těch politiků tě vlastně jako, nebo co tě nejvíc překvapilo v těch politických rozhovorech? Protože jsi, jo, jak dlouho ji děláš? Už to děláš docela dlouho, že jo, politický rozhovory. No, ale třeba, no, tři roky, no. no, třeba. Co mě překvapilo nejvíc? Ty jo, uh, hele, mě překvapilo, jak spousta těch politiků nejsou připraveni, hmm. jako a ať nejsou, nejsou, připraveni na některé, že jako já nebudu jmenovat, jo, to by asi ode mě nebylo fér, ale prostě uh, otázky, kterými mi přijdou naprosto jako banální a otázky, které... Takže paní Šilerová. <laughs> <laughs> paní Šilerová byla připravena. Jo. jo ona... Uh, ta, ta přišla, byla připravená, měla jako super data, byla připravená na okruhy, na všechno a byla připravena i na ten formát podcastu. Jakože věděla, že se mnou jsem tam má začoukovat a tak. Super. Takže to vlastně to i super. jako... vlastně to vyšlo tak, jak já to mám rád, že je to jako třetina konfrontace, Aha. třetina sranda, třetina nějak poznávání. Ale třeba Andrej Babiš, ten nebyl připravený na ten podcast. Ten jako by nebyl připravený na to, že jde na podcastový formát. Takže si říkáš, když se ho zeptám, na co koukáte na Netflixu, což je otázka, na kterou se ptám v každém podcastu. Aha a on ti není schopen říct jako jediný film, jediný seriál, jedinou knížku, kterou by ti doporučil, hmm. tak come on, jo. A tak jako, že nejsou, že ti politici, někteří z nich nebyli připraveni na to, že je to podcast a na to, jak podcast má fungovat, ale nebyli ani připraveni na některé otázky Hele, já to řeknu, protože já si do nich rád rýpnu, protože uh, myslím, že si to zaslouží a už nevím, už jsem z toho jako zoufalej, já třeba s panem Bartošem jsme strašně těžko si jako povídali o té kampani jejich A bylo to ústředním tématem toho rozhovoru. A ta kampaň byla šílená. A on o tom neuměl jako mluvit. Jo? A to mě vlastně mrzí docela. Jo? Protože já bych čekal, že on přijde a řekne, jo, jasně, toto takhle začne vysvětlovat, povídat si. A bylo takový, že buď nevěděl, nebo se o tom nechtěl bavit. Ale ne, jako nepřipravenost těch některých politiků na otázky, které jako leží na stole, jako růžový strom a oni se tváří, že je vidí poprvý. Hmm. Hele, nakolik vlastně z těch lidí, co se tam zveš, tak um, nakolik si myslíš, nebo jako uh, jak ty politici, který jsi tam měl, vlastně dokážou dneska najít odvahu říkat i nepopulární věci, protože mě třeba před volbama nejvíc vyděsilo, že byla taková ta diskuze na ČTčku, bylo tam těch pět zástupců hmm. všech těch stran, že? Hmm. a zeptali si jich na Green Deal a oni všichni jak jeden muž, jakože ne, ale... a já jsem si říkal, jako, potřebuji občas jako někoho, kdo řekne něco nepopulárního, tak jak jsi vysledoval to, že tohle, ta, schopnost říkat nepopulární věci u těch tvých hostů, jako, jak to, jak to nahlížíš tohle? nebudou říkat jedinej, nebudou, neříkají nepopulární věci a nebudou je říkat a nedivím se jim, já bych je taky neříkal jako politik Jedinou jediná situace, kdybych říkal nepopulární věci je kdyby to říkat nepopulární věci bylo populární <laughs> mm. Jo, když to řeknu jasně, no, jasně, Ale to ano. je. Já... Ale tak třeba Masaryk, to je můj oblíbený příklad, který už jsem v podcastu říkal, jo, ale Masaryk vlastně říkal nepopulární věci, že on vystoupil proti těm rukopisům padělaným, to nebylo populární v té době, zastal se toho uh, Hilsnera z té Hilsneriádě, taky nebylo populární. A možná jako. Hmm. No ale... jestli ta politika by neměla být taky trochu o tom, že máš nějaký jako silný názor. Mě, mě to vlastně na těch politicích dneska vadí úplně nejvíc tady to, že jako nikdo dneska, a bylo to vidět ohledně celého covidu, že vlastně nikdo neřekl jako jasný, jasný jako názor. No mě to vadí taky, ale já si myslím, že ten systém je nastavený tak, že to jako jinak fungovat nemůže. Jo? A já tak třeba například mě štve, v jakém stavu je české školství, protože to je, to je jako hra na školství, hra na vzdělávání, to absolutně nevyužívá potenciál jako těch lidí. Akoraj a 20. století. Je to, je to šílený, ne. jako. nebudeme tady řešit, je to prostě šílený. A je to fakt ve strašném stavu. Sto let za opicema. A teďka by si byl politik, který to jako bude chtít změnit. A já myslím, že ty, já a i spousta diváků by teďka z fleku na papír dokázali napsat pět fakt dobrých nápadů, jak to školství vylepšit. Blbý je, že každý z těch nápadů by byl nějakým způsobem razantní. Jo? A Inkluze byla u nás razantní téma. Ty vole, inkluze. Hmm. Takže nějaký jako větší nápady by byly strašně razantní. Kdyby se přednesl navrhnul, tak ti lidi tě za to udupají. Prostě lidi jsou jako strašně kontroverzní, nechcou změny v první řadě. Hmm. Takže ty, jako politik, i když víš, že by se něco mělo udělat a že by to bylo správný, tak to neuděláš, protože tam nebudeš za měsíc, jo? V tom horším případě, v tom lepším případě tam nebudeš po příštích volbách. Hmm. Takže ti politici, tím, jak je ten systém nastavený, tím, jak je nastavená společnost, tak dělají to, co bych na jejich místě dělal taky, protože kdyby to nedělal, tak tam vůbec nejseš. No jasně, no. Bohužen... A, a jako doma od stolu neuděláš už vůbec nic, jo. Hmm. Jako tohle jsem si uvědomil, že vlastně jako dneska každý musí být populista trošku hmm. někdo nebo víc, protože jinak by tam nebyl. No. To máš pravdu. Hmm. A zároveň je to jako vnitřní štve, protože hmm. prostě pak jako skutek utek v tom, že potřebuješ, aby chirurg říznul a oni ti všichni řekl, no, je to no. no. hmm. takový jako neslaný, nemastný. No. Je to tak. No. Ale tak uvidíme, co ta doba přinese. Zase se říká, že čím je větší blahobyt, že jo, hmm. tak tím máš uh, Míně razantní politiky logicky, ale když přijde nějaká krize, tak ti lidé začnou bát a začnou si spíš volit ty víc jako dominantní, nechci říct diktátorský, jo, ale ty jako dominantní lidi, co fakt se nebojí a říznou, protože je v tu chvíli potřebuješ, tak uvidíme, co přinese jako doba, no. Ne, uchodem, na, Netflixu, na Netflixu je skvělý uh, dokument o diktátorech, ze stup diktátorů, hmm. ne nevím přesně, jak se jmenuje, a hnedka v prvním díle je právě ze Hitlera popsaný dokonale, že on vlastně, kdyby nebyla krach na burzeňorský, tak pravděpodobně by nepřišla jako recese do Evropy a pravděpodobně by ten Hitler jako nenaskočil na tu bídu těch lidí a vlastně jako ta kaskáda přesně to, co jsi říkal, že čím hůř to je, tak tím víc to vytáhne tyhle extremistický lídry. No. Je to tak. No tak máme možnost něco změnit. No my, my, no my máme možnost změnit to, že my můžeme říkat ty, ty nepopulární jako názory. Hm? To si myslím, že zase na druhou stranu je, poku, pokud člověk má nějakou, pokud člověk jde vidět, má, jako jde vidět na kameře, a nechce být jenom jako ha, ha, he, he, a být jenom zá, zábavný, což nic proti tomu, když někdo dělá jenom zábavu a vyhýbá se jako společenským tématům. Ale pokud někdo chce se k tomu vyjadřovat, tak myslím, že naopak jako je trošku jeho povinností říkat nepopulární názory. Právě proto, že ti politici to dělat nemůžou hmm. nebo to nedělají ze své podstaty. Ale my dva si to dovolit můžeme. Že nejsme volený, že jo, takže přesně to... tak. Přes... Nebo jako dobře, no tak můžeme říct nějaký nepopulární názor, buď přijdem, já přijdu o předplatitele, ty možná ti někdo zruší kurz, uh -huh. ale zase tak nás to jako nepoškodí, jak ty politiky. A, takže... a ono možná by je to taky nepoškodilo, že jo? Akorát podle mě možná třeba mají z toho až moc velký strach, že by je to mohlo poškodit, tak to ani neudělají. Já myslím, že by je to poškodilo. To jako... Fakt, já, ve, ve... no, tak jako třeba, když se podíváš do Německa, tak jako máš tam třeba by docela hodně procent mají zelený dneska, který vlastně říkají ty věci, které tady nikdo neříká. A evidentně jako to jde, ne? Čímž neříkám, jako, že bych volil zelený, jo? ale vlastně přijde mi, že třeba tenhle proud v Česku fakt není slyšet. A v Německu to jde, no. Akorát zároveň Německo asi je v něčem jako trošku asi jinde. Trošku hodně, no. <laughs> v některých věcech. Ale zajímá mě, když ty děláš rozhovory, tak uh, nakolik tam vlastně dáváš i nějaký jako svůj názor na ty věci a nakolik jsi vlastně jenom jako ten, který pokládá otázky. Ale na 100% tam dávám názor. Jo? Já vlastně na všechno, co se ptám, tak to vychází z mojí vlastní vnitřní zvědavosti. Což někdy uh, lidi tomu nerozumějí, protože si představují právě, že moderátor je tam mluvící hlava, která klade ty otázky, ale um, takových je tady spousta takových moderátorů. A proč to nedělat jinak? No? Takže já vlastně vš fakt všechno, na co se ptám, tak jsou věci, které mě osobně zajímají. A pokud se někomu nelíbí jako ty otázky, nebo chtěl by se ptat na něco jiného, nebo ho zajímá jaký jiný téma. Tak já si udělá svůj vlastní podcast, kde se na to může ptát, protože já to měnit jako nebudu. Mě ne, by to nešlo se přizpůsobovat nějak um, jako, a ptát se na něco, co by mě nezajímalo, abych to neumělo. Já potřebuju fakt jít, že fakt to chci vědět, jo. A potom, když to chci vědět, tak chci se k tomu dostat, tak se na to umím ptát a umím potom pátrat. Ale když mi připravíš tady rozebr s tímto hostem tohle z toho téma z nějakého důvodu, a mě to téma nezajímá, tak to nefunguje. Byl jsi takhle zvídavý vždycky? Já ve škole mi říkali rádi, jo. <laughs> Takže nevím. Okay. No, protože já třeba, když se podívám na svoje studia, když jsem byl na Gimplu, tak mě hlavně hrozně bavilo chodit s lidmi do čajovny, pít čaj a povídat se s nimi. Byl to moje jako nejoblíbenější aktivita. Uh -huh. A jako ono to zase není tolik jako odlišný od toho, že vlastně jsem si z toho koníčku, který jsem vždycky měl, jenom jako udělal, že jsem na nějaký kamery, ale vlastně nic se skoro nezměnilo. Mm -hmm. Jo, já jsem hodně povídací, no. Hodně rád si povídám obecně. A jak... Já když si povídám, i tady, když teďka povídáme, tak nevnímám čas, Mě to jako fakt baví no jakýkoliv rozhovor, dialogy. A ještě jako jedna věc, která myslím, že může být fajn, v tom formátu je, že mě baví zkoumat principy věcí, jak fungují. Hmm. Že se jako umím a Dneska lidi mají spoustu názorů na všechno a teďka si schválně rýpnu, aby si když tak si mohli rýpnout zpátky taky, jo, homeopatika ty vole. A měl jsem prostě hostku, která dělala homeopaty, ano, ano, homeopaty to a já jsem se jí jako ptal na tu homeopaty a jako spousta lidí z toho byla jako, že tam come on, jak, to, to, to prostě nedává smysl, tohle to téma, ale mě to téma dává smysl, protože já chci pochopit, to, že homeopatie jestli funguje, nefunguje, na to máme data. Jo, to, o tom se nemusíme bavit, to jsou nějaké jasné věci a tam to nechci rozebírat. Ale mě zajímá ten princip toho, proč jako nějaká autorita té homeopatii věří. A jaký jsou ty důvody, co je zatím, jak, jak, to funguje, že prostě fakt doktorka, která má velice prestižní doktorka, která má velkou autoritu, tak se rozhodla tomuhle tomu jako dát svoji důvěru a vyskoumat ten princip toho, co se tam stalo, víš? A to, jsou, to mě baví a myslím, A našel že... to? Jako jo, jasně. ten důvod, proč jasně. prestižní doktorka vlastně no, jasně. V jasně. A protože má. A... Validovanou dobrou zkušenost osobní? Mm -hmm. to, by, to je častý, že jo? Energized evidence prostě. Jasně. Mně to fungovalo. Ale za... myslím si, že mě to fungovalo, tak to budu dál. Přesně kísit? tak. Takže to je první věc. A to se jako by spochybňuje, nebo může to spochybnit daty, ale jako jejich, její osobní zkušenost nespochybníš samotnou. A druhá věc, ona jako přiznala, že vlastně to může být placebo. A že nic proti tomu, když to je placebo. Hmm. No a to jako je okay no. Hmm. Že jako, Vlastně tam ta lidská asi víra. Měl argumenty, který bych jí na to řekl, ale. <laughs> a lidsk, lidská víra může uzdravovat, a pokud je něco, co tu víru způsobuje a uzdravuje, já nemám osobně nic proti placebo. Placebo je super. Ale to rozhodně. Akorát podle mě ten problém, když tomu dáváš přesně tu větší váhu. Že ty těm lidem řekneš, že ti to přelečí něco a ty jim neříkáš. Že jo, ale to, tom, jsem, že se trochu to pomoc, jsem se ptal ale, taky to... a jasně, že když ti tady zlomíš nohu a krvácíš, tak nejdeš na homopaty, když to přeženu. Nebo když máš rakovinu. Hmm. No ale že... ti lidi jdou. Jo? Jako já mám to příklad potom z mýho okolí něco... prostě uh, příbuznej, mý dobrý kamarádky uh, vlastně odešel s rakovinou na revers nemocnice a začal si to někde léčit a bohužel zemřel. To je šílený. No. To... Takže jako... Měl jít někdo sedět. Ne? A mně právě přijde v tom, že když jako povolíš tu skulinku, takovou tu jako, že řekneš, že tako, tak tohle je v pohodě, takže pak ta skulinka jako se začne zvětšovat. A mně třeba teďka v době toho covidu přišlo, že ty lidi, kteří byli jako lehce ezovničem, takže se to hrozně jako zextremizovalo. Hmm. u spoustu lidí, kteří byli relativně v pohodě, kdybych ještě třeba si s nima třeba před rokem jako v 90% shodnul, tak ten COVID jak kdyby to úplně poslal do těch dvou extrémů, jako, jako a už bych si s nima moc nepokecal. No. Hmm. Já, ti, já ti rozumím, no. Uh, na druhou stranu, jako ignorovat ty témata úplně, tak no si tak myslím, no. že by nepomohlo, jo. Uh, no a no. já to, já to řeším, by the way, tady hmm. v tomto tím, že ta část od té homopatii tak ta nikdy nevyšla na YouTube. Ta je prostě je, i zatím, pro ty jako lidi, co mají rádi ten můj formát, který jsou ochotní se jako o tom nějak bavit a nějak to zkoumat, mm -hmm. tak ti si ti co mají předplatný, tak ti si to pustějí, ale veřejně na YouTube jsem to nedával, protože bych pak nechtěla, aby se to někde sdílelo, někde v nějakých EZO skupinách, abych to tam to nepodporoval. Takže to je takový můj nástroj, jak můžu jít do kontroverzních věcí, jako někdy, ale nechávat to jenom v té uzavřené skupině lidí, kde si to můžu dovolit. Hele, uh, hodně mě zajímá tvůj názor na jednu věc. Jo? Co si myslíš o tom jako dělat rozhovory dneska s těma fakt hodně kontroverzníma lidma, jako je Hnízdil nebo uh, jako je, je Polert, nebo ty lidi, kteří ohledně pandemie prostě jako pekováte? To, to je možná nejlepší příklad. Taky jsme jí zvali, ale na jaře, ještě když když měla tu, když uh, jí ty testy nějak uh, nechtěli, co si. To, to ještě, ještě když byla v pohodě, tak jsme jí zvali. No. A teďka bychom ji nepozvali už. Já, hele, já bych s paní Pekovou... No, to je zajímavá otázka, protože já jsem typ osobně typ člověka, který já bych s paní Pekovou na pivo zašel a popovídal bych si s ní. Mě by to zajímalo. A, ale vím, že toto už jako veřejně dělat nechci. Že už by... Jako, Kdybych, sem, kdyby tam, kdybych mohl si vybrat, že tam na nás bude koukat, aby na nás poslouchat 10 lidí, co si vyberu, možná jako 100 lidí, který si prověřím, tak jo, který můžu důvěřovat, že ten dialog zvládnou a nenechají se tím ovlivnit a bude zajímat to povídání naše. Ale jako udělat rozhovor teďka s paní Pekovou, na který budou koukat tisíce lidí, tak to už mi moje zodpovědnost jako společenská nedovolí teď. No. A je to stejný... Uh, my třeba máme problém s těma hostama typu Daniel Landa, nebo teďka pan Janeček, jo? že já jsem pan Ánočka měl a byl to vlastně zajímavý docela podcast, ale teďka bych ho nezval v tu, tu chvíli. Protože nechci teďka prostě dávat mu prostor k těm vyjádřením, který teďka má, že mě přijdou trošku nebezpečný, no, mhm. Ale třeba za půl roku, až to nebude tak aktuální víš, společensky, tak si ho klidně pozvu a klidně se k tomu vrátím, ale to už nikoho zajímat nebude, takže v pohodě. No, já jsem se koukal, že on, když Tyke byl v DVTV, tak to tam mělo strašně moc srdíček, jakože vlastně ta odezva na to, co on říkal, byla velká. A spoustu že o těch kontroverzních rozhovorů, třeba když byl profesor Beran v CNN Prima News a řekl tam, že Delta má 20krát menší smrtnost, tak to byl taky jeden z nejzdílenějších článků internetu v té době. A teď jako já furt si kladu otázku, jako jak se tomu len z tomu jako vyhnout, nebo jestli to je součástí toho, nebo jestli se to nedá dělat jinak. Jako, furt nevím tu správnou odpověď. Já jsem to řešil i s Čestmírem, který jsem tady měl jako hosta, protože jsem mu trošku vyčítal tu pekovou, kterou si on pozval už v době, kdy uh, už bylo zřejmé, jako, že je, jede jako čistý nebo těžký dezinformace. A docela to bylo jako zajímavé, protože vlastně já na to ten názor nemám. Jako jestli tyhle lidi zvát, nezvat, kdy. Tak právě mě zajímá na to ten tvůj názor, kde je za tebe ta linka dělící. No, nedokážu ji pojmenovat. Asi teď to řeknu, tak já tu linku cítím jako někde. Jo. A vždycky záleží na kontextu, na situaci. Říkám, teď Janečka ne, ale za půl roku klidně jo. Ale teď ne, protože vím, že Bych tím fakt neudělal dobrou službu. Jo. Jo. Ale to neznamená, že si s tím o tom nerad popovídám. Zajímaly ty jeho názory, ale prostě mm, nechci uh, škodit, byť by za to byly kliky, byť by za to prostě byly předplatitelé, tak mi to jako za to nestojí, připadal bych si blbě. Ale to je, mož, to je možná ono, no. jako, že prostě ten tvůj subjektivní pocit ve výsledku je, je to. Uh, ale vy se to, sičár, to no? show, já se jmenuji Standa. Hmm. A to je prostě strašná zodpovědnost. To, co tam je, tak za to ručím myslím, že životem. Jo. Což je. No tak ono ve výsledku třeba, že jo, jako v tomhle případě, když by to mělo sledovanost třeba 50 100 tisíc lidí, mm. tak a sledoval by to nějaký rodiče, a on by tam říkal, že teda covid jako dětem nic nedělá, jo, a to, jel by vlastně tohle, co to říkal v tom DVTV, to obhajoval, že, že teda jako že dělá, ale, ale jenom strašně málo, mm. A někdo na základě toho pak třeba ty děti nenavočkuje nebo něco, tak vlastně se dostáváš do dost, jako uh, už roviny toho, že ně, někoho můžeš právě, jakože ho nasvítíš, dáš mu ten prostor a skrz to nepřímo... Můžeš někoho, můžeš někoho zabít. No. no. jako řekněme to na férovku. Můžeš někoho zabít, no. A prostě ten, ano, ten, přesně jak to říkáš, ten... Já, kdyby jsme teďka s tou probrali, ať by ten rozhovor byl jakkoliv kritický, tak a bude to mít 100 tisíc lidí tak je velká šance, že jsem tím rozvorem někoho zadal. Je, jako, Sorry, že to říkám tak na ferovku, ale myslím, že by si to lidi měli uvědomovat, jak to s tím, jak ta, jaká ta situace je. Jo. A, takže jo, no. A tohle je velký téma. Podle mě ten COVID to ukázal v té nahotě, jo, protože předtím to tak žádný téma takovýhle nebylo, jako, že, že bys někým udělal rozhovor a mohl by ten rozhovor jako někoho zabít, nebo mm. možná nějaký témata specifického, ale dneska vlastně, že jo, když třeba na začátku té pandemie prostě tyhle rozhovory vycházely a ty lidi si teprve tříbili ten názor a pak uděláš rozhovor třeba s profesorem Žaludíkem, který řekne, že covid je běžný respirační onemocnění, nic mimořádného a ty lidi si řeknou v pohodě, tak nic mimořádného a pak třeba to ohrozilo jejich život. Tak podle mě to ukázalo, jak strašně důležitý je nějakým způsobem tu linku mít. No. Mm, mm. Je to tak. no, Ta, je, ta linka je prostě je, je důležitá. Ale já my dva se lišíme v jedné věci, já už jsem si toho všiml, i když jsem koukal na tvoje rozhovory, a to je to, že ty seš. Uh, jako, jako v DND, jestli znáš Dungeons and Dragons, tak jsou různý charaktery, mm -hmm. tak ty jsi jako mnohem víc good jak já. Já jsem trošičku neutrál mm -hmm. v tom slova smyslu, že já některé věci beru tak, jak jsou, a prostě, OK, tak, tak jsou, a beru to jako rozdaný karty, tak s nima hraju. A ty máš mnohem větší jako tendenci ty věci ještě pušovat a posouvat, jo. A nic proti tomu, já myslím no. si, že oba dva ty přístupy jsou OK, když. A jde to vidět i tady v, tomhle, v tom konkrétně, uh, myslím, v tom vztahu k těm dezinformacím. Uh, přestože já to mám takhle nastavený, protože já si nechci sám pro sebe připadat jako debil, tak obecně si myslím, že tvůj boj proti dezinformacím je trošku zbytečný, protože ty dezinformace že to není, protože ty dezinformace fungují jako nějaký nástroj určitým lidem a když jim ten nástroj sebereš, tak oni se najdou nějaký jiný, možná třeba i nebezpečnější nástroj. Že vlastně to není tak, že kvůli dezinformacím jsou lidi, lidi blbí, ale protože jsou lidi blbí, tak vznikají dezinformace. A jo, tak budou to... lidi blbí, tak hmm. jakože nemůžeš tím, že budeš bojovat proti dezinformacím, tak z lidí neuděláš chytrý lidi. Ne, tak vání, vání, bůdou... A dokonce bych se možná vyvaroval tomu blbý, protože vlastně to není o jako IQ, ne. ale spíš o té racionalitě, o nějakém tom RQ. Takže můžeš mít člověka, který má IQ 120 a stejně věří dezinformacím, takže to je spíš o, o, o racionalitě. Jasně. A zároveň jako samozřejmě boj s dezinformacemi já v tom nevím, co, co, jakoby dělat, takže já spíš uh, se na to snažím upozorňovat, občas jako ukázat, hele, podívejte se, jaký tady vycházejí články na... Já myslím, že to má jako, význam, že to má nějaký reálný no, jako, Já věřím tomu, že jo, že jo ale jako, <laughs> tak asi bych to jinak nedělal, no. Ale poslední dobou jako trošku, že jo, si pokládám otázky, jako máš jeden čas, tak čemu ho věnovat? Jako. A zrovna ty dezinformace jsou trošku boj s veterinými mlejnama, protože jako je to velmi intenzivní, že jako, je to dobře zmapovaný, že o, vycházejí reporty, zrovna tenhle týden vyšla o, BIS report o, každoroční a je to tam černý na bílým, jakože a jsi vlastně strašně slabý proti tomu, proti té dezinformační hydře nějak bojovat. Takže za, za, mě aspoň minimálně to pojmenovat, aby si lidi uvědomili, že něco takového je a že prostě by člověk měl být daleko vybíravější, toho, co konzumuje, no. Ale já myslím, že ty ve výsledku uh, vlastně ty slyší jenom ti lidi, kteří to nepotřebují. Jo. <laughs> a já já tě jako, teďka nechci já tady to... jako rozbít, jo. Ne, tak jako, Ale... hele, tak od toho jsme tady, že jo, aby jsme vedli i konfrontační rozhovor. <laughs> Promiň. Ty jsi správně řekl, že, a opravil když jsem říkal, že ti lidi jsou blbí. A to, hmm. neře to jsem neřekl úplně přesně, hodně jsem to zjednodušil a... Protože já prostě mám, já mám, já jsem z Bruntálu, takže mám spoustu kamarádů, kteří ale jsou... Ale už kýša taky, že jo? Vy se znáte a z Bruntálu? Z Bruntálu no. Vy se to teď <laughs> znáte? Bruntálský gang? to je Náhoda. <laughs> a mám, mám ale kamarády v Bruntálu, co jsou antivaxeři, dezinformátoři a tak dále. A pro ně je to možnost, jak se z toho světa nezbláznit. Já jsem já prostě týpek, který, byl, který je bez práce, hmm. protože se živil tím, že prodával na hromadných akcích, tak ten prostě bez práce. On sedí doma a on potřebuje. Ten jeho mozek podle mě potřebuje nějakou únikovou cestu, potřebuje vědět, na koho to svést, potřebuje. Uh, on ví, že nic špatného sám neudělal, tak proč jsem bez práce? A ty konspirační teorie a ty dezinformace mu slouží jako úniková cesta, aby prostě doma nemlátil hlavou o zeď. A když to řeknu vošklivě, tak kdyby si během covidu. Nebyl v Dubaji a byl prostě v České republice a byl tady bez práce, tak si myslím, že i ty by si měl k tomu, aby si věřil dezinformacím větší sklony, než v jaké situaci seš. Že to není o tom, jak je kdo chytrej, ale v jaké třeba sociálně-ekonomické situaci se nachází. Ale ti lidi fakt jako to potřebují, že? Superpoď, a když jí na na to se se tak že ne, se jiný Ale jako já chápu, že prostě psychologická reakce na ohrožení je často popřední a ty dezinformace ti dají jasný vysvětlení, že tamhle soroš, tamhle Rockefellerové vlastně to. A všechno to do sebe zapadá a, a máš potom ten klid. No. Na druhou stranu, když to potom ovlivňuje tvé rozhodování o tvém zdraví, mm. že se na základě dezinformací nenecháš navočkovat a, a třeba potom skončíš na ipce. Mm. Tak v tu chvíli si to přece nemůžeme říct, jako, teď pro toho člověka je to dobře, že jsou dezinformace, že vlastně mu udělá tady ten klid. Udělal špatný rozhodnutí. Ale to, to, zase to už potom já neumím soudit, jo? protože zase spousta lidí se dala do, spousta lidí tak uh, začali věřit dezinformacím, pak se začali zhlukovat na základě dezinformací, začali chodit na demonstrace že jo? a tak. Našli si kamarády, našli si sociální skupinu dezinformátorů, ve kterých jsou aktivní a Oni vlastně si našli jako uh, kamarády a známí a, a někoho, s kým se bavit což možná pro tu jejich psychiku je zase docela fajn. Byť se baví v blbostech. Jako. Ale takhle bys třeba ale, jako argument Hitlerem, jo? ale vlastně tak bys mohl říct, že Hitler jen byli super, protože kluci si začali spolu hrát že? Jo? a začali společně jako, uh, mít aktivity. <laughs> Víš, jako, že no, podle mě no. jedna z věc, jako odfiltrovat, jasně, nějaký všechno má pozitivní efekty, ale zároveň jako furt tam vidět i ty negativní. A to podle mě u těch dezinformací převyšuje, aspoň ten dopad na tu společnost. Když si vezmeš, tak za mě, kdyby dezinformace nebyly, nebyly by aktivně prostě ty servery to tady netlačili, tak podle mě ta společnost není tak polarizovaná. Budeme schopni se ve větším procentu schodu na těch podstatných tématech, jako bude potřeba řešit klimatickou změnu, je potřeba řešit COVID. A tím, že ty dezinformace to furt takhle nahlodávají, tak vlastně ta společnost je úplně jako já tomu říkám, jak zmatení jazyků přistavuje babylonský věže. Jo? Že dneska jako se neschodem už vůbec tuplem na ničem. No ale to je to, o čem jsem mluvil. Jo? Že, že, uh to není tak, že, kvůli, že, že je to naopak, že prostě ta, ta, společnost je rozebraná a proto ty dezexistují ty dezinformace. ty šipky vedou oboma směrama, jo. No. Jako, že ono to naskakuje na tu společnost, ale zároveň tu tu společnost rozbíjí a zase, zase tam zpátky. Jo. Podle mě se už nedá jako odfiltrovat, kde byl začátek a, a, a co, co, má ten vliv, že? Jo. protože typicky bylo vidět, když začal covid, že jo, tak v tom březnu, tak ty dezinformační weby vůbec nepsaly o covidu. Bylo prostě pár týdnů úplný klid, a v tu chvíli bylo vidět, že všichni spolupracovali, táhli za jeden pro vás. A pak tam je vidět na těch grafech, jak to nastoupilo. A vlastně z covidu se stal hlavní téma všech dezinformačních webů. A naraz lidi začali sdílet, ale to v ruškách se lidi dusej hmm. a v vakcíně čip. A podle mě jako tohle je jako strašně toxický vůbec a to nedokážeme podle mě ani dohlídnout, jak ta rozdělená společnost se dlouho bude zase nějakým způsobem spojovat. Hmm. Ale možná, kdybyste všechny dezinformační weby vypnul, a to bylo vidět v Americe, kdy, kdy vlastně jako Twitter třeba Tak já si myslím, Trumpa že se tak, tak zásadního No, tak já si myslím, že by se právě změnilo hodně. No. Jo. Hmm. Já myslím, že ti lidi by se přesunuli prostě místo toho, aby to konzumovali na Facebooku, tak si to budou konzumovat v hospodách u piva s kamarádama a budou si ty no. dezinformace předávat ústní podobou. No. Byť je rozumím tomu, že ty sociální sítě a ty algoritmy to dělají tak, precizněji. Tak, jako, tak, tak, takže to přes, je přes, přesně jiná hra. No, no a ty jste, mě se líbilo, jak jsi řekl ten argument uh, s Hitlerem a vlastně jako máš pravdu a já totiž, jak jsem říkal, že mi baví ty principy, mm -hmm. tak já často dělám to, že vyhodím úplně jako hodnotový měřítka plus minus. Jo? Že mm -hmm. popisuju jenom ty principy, co se dějí. Bez je toho aniž by jsem říkal, jestli mi to přijde dobře nebo správně. No a to je ten možná náš rozdílek popisoval, protože no, já vždycky tam mám vždycky, ten hodnotový jako, že vlastně mám jako, to asi každý poznal nějakou svou jako agendu, jako, kam by to mělo mířit. A ty to popíšeš dokonale. Ale neřekneš, kam by to mělo mířit. A já no. ještě to tam jako se snažím někde trošku... Jako, jako já mám taky no. svoje hodnotové měřítka, ale... A ne, nepro, nepropašáváš to tolik do mě, toho? Někdy já jako jak chcu, no. A umím je vypnout někdy. Hmm. A bavit se jenom čistě o těch principech. Protože mně přijde, že ty hodnotový měřítka nás někdy zbytečně jako stahujou, stahujou nějak bokem a potom si nerozumíme. Někdy v dialozích a v diskuzích. A protože já chci to pochopit, to jádro té věci, tak musím ty hnotový měřítka dát pryč, aby se mohl jít hloubš. Tak to jsou opravdu dvě osy, že jo? Osa poznání, takže ty můžeš být prostě poznávat věci úplně do detailu. Jasně. Ale pak je ta morální osa, ta druhá, která ti říká, jak ty znalosti k něčemu využít. Jo. A ty můžeš dělat úplně nezávisle. Ty celý život můžeš být prostě vědec, který jako dokonale to zkoumá, ale jenom budeš to furt líp a líp popisovat, anebo naopak prostě se budeš snažit furt být tady na té ose. No. A přesně myslím si, že je dobrý si to uvědomit, jestli člověk je tady. Třeba já, když dělám některé ty covidové pousty, tak pro mě to je jako primárně o tom o, dobrý zdroje a, hmm. a, nevyjadřovat se k tomu. A pak udělám druhý pouze, že řeknu, že potřebuji lockdown, což je přesně jako ta hodnotová věc. Nebo ta prostě... Byl bych se na co lidi reagují víc. <laughs> Ale záleží, no. Jo? Jako, Samozřejmě víc polarizuje tohle, než tohle. Že? Jako těžko mě někdo napíše, že mě chce zabít za to, že nasdílem nějaký, nějaký zdroje. Že, že, že CDC něco řekla, tak za to mě asi nikdo nebude chtít zabít. Ale když se k tomu vyjádřím... Ale ono to má výhodu v tom, a myslím si, že to někteří lidi mají rádi na mých podcastech, že člověk, kterého považuji za... Jako, že fakt není dobrý, tak potom s ním udělám rozhovor a lidi neříkají potom, jo, tak na základě tvýho rozhovoru, jako na jedno, předtím to byl bad guy a teďka je to jako sluníčko ten člověk, ne, ale říkají někdy, pochopil jsem, proč dělá to, co dělá, nebo proč si myslí to, co si myslí. Mm -hmm. A to je pro mě vždycky největší odměna, jo. Pozveš si tam prostě, já nevím, kdo byl teďka třeba uh, paroubek, uh, pozveš si paroubka a povídáte si a lidi pak řeknou, no, jako je to, je to, furt mám na něho stejný špatný názor ale vlastně rozumím tomu, proč říká to, co říká a předtím jsem tomu nerozuměl. Tak ona to je hlavní podle mě výhoda těch dlouhých rozhovorů, že jo? Že vlastně můžeš jít s těma lidma do hloubky a trošku je poznat a, a, vlastně obrousejí se takový ty jednostraný názory, že si myslí, že ten člověk je prostě takový a u toho rozhovoru zjistí, že je trošku komplexnější. Furt tak. sice kretén, ale trošku jako víc barevný. No a, ty podcasty, to je to tak, no a ty podcasty vyvažují na druhé straně zase to, co se děje na Twitteru, nebo no, ano, kde tady. je to vlastně strašně rychlý a, a uděláš si názor okamžitě na všechno hmm. prostě. Blbost, souhlasím, nesouhlasím, toto to, to, a jedeš prostě na té timeline a hned na všechno si takhle zházíš a dnes má, každý má dneska názor na všechno a, veli, a vyhraněný názor. Málo kdy někdo řekne já nevím, nebo nejsou si tím jistý, nebo jako fandím obou stranám, to jsou takové fráze, které moc nepoužíváme. Jako jo, tak si jen má, uh, Prima News má ten pořád, co těchto politik, že Což je přesně ono, že se jich tam na názory prostě, to <laughs> <do> Ty <kohokoliv. laughs> je to ještě těží naopak, velice no. chytře. No. No. Ale tak máš něco, co, u čeho ty bys řekl, že se o tom nebudeš bavit, o čemu jsi se nevyjadřoval? Hmm. Mě se, a mám obecně problém i ve stand show, když jsou to smutný témata, já to nemám rád, mm. jako takový a třeba mm, nemám strašně rád téma jako znásilnění mm. a sexuálního obtěžování, protože a, se mi to blbě moderuje prostě mm, považuju prostě chlapy, co nedokážu, třeba jsi viděl, máte slovo včerejší, mm -mm. tak tam prostě chlap jako říkal, že když holka jako brečí a ty spíš, takže oni do hlavy nevidí a neví jestli ona to chce nebo ne. A to je to špatně no. jako jo. Ale úplně jak jsi to zmínil, a... tak tak úplně ta atmosféra i tady prostě duž. No, no. prostě špatně no? Uh, někteří chlapi se chovají jako hovada, je mi za nich stydno, protože jsem taky chlap a nějak prostě hmm. by se to beru i na sebe. A nes, no, nemám to, to téma rád, ale zároveň je to důležitý téma. A když, když se o tom s někým bavíme, třeba s Norou Friedrichovou teďka skrz toho nějakého psychiatra nebo psychologa, tak jsou to pro mě těžké témata, no, který prostě odmoderuju, ale nějak si to neužívám, ale vím, že je dobrý se o tom bavit. No. Tak hmm. to ta je třeba. Ještě když jsme se bavili o tom hodnotovým, hodnotovým žebříčku, tak uh, ty jsi říkal, že teda nějaký morální kompas máš, to <laughs> <laughs> je fajn, tak kdyby nějak popsal, <laughs> kdyby nám poodhalil toho. tvůj uh, morální kompas no tak já řeknu to je jednoduchý, ať si každý dělá, co chce, pokud tím neškodí někomu jinému. Jo. A to je... Já jenom, že potom, když to začneš rozbírat, tak zjistíš, že to říká každý. I když jsou úplně někde jinde, tak na tom to se většinou zhodnou. A pokud to není nějaký extra konzervativec. Hele, prosím tě, já jsem jako velký liberál, jako fakt velký. Mhm. Mě... Jsem přesně na opačný lince jako konzervatismu. To, že něco nějak bylo, pro mě není uh, argument pro nic prakticky. Uh, byť zase na druhou stranu rozumím tomu, že kdyby na Titaniku stály lidi a říkali, hej, zbrzděte trošku, nejeďte tak rychle, tak by ten Titanik možná nenarazil. Hmm. Takže uvědomuji si riziko toho, když to jsi moc velký liberál, že někdy můžeš povolit někde něco, co potom může způsobit problémy. Ale já jsem ochoten to risknout, takže jako v pohodě. Takže já jsem jako velký liberál a. Mm, nemám, nemám rád nesobodu, ale zároveň nesnáším, když někdo nemá zodpovědnost za svoje kroky což teďka vidím v České republice, že se týká spousta lidí. Já si prostě myslím, že svoboda rovná se zodpovědnost. A čím víc chceš mít svobody, tím větší musíš mít zodpovědnost. No. Jenomže často, tak my dneska chceme mít to nejlepší ze dvou světů, to znamená mít 100% svobodu bez a žádnou vlastně. zodpovědnost. Mm -hmm. A to jako nefunguje, tohle, to, to, je matematická rovnice, to nefunguje. Takže tak no, hlouc, no, ne? A máš pocit toho, že hodně lidí dneska říká, že vlastně v Česku ztrácíme teďka svobodu, tak máš pocit, že ztrácíme svobodu? Jo, tak jako určitě ztrácíme do nějaké míry svobodu, jo. ale uh, zase trošku kdyby se na to ti lidi podívali, nebo já se na to koukám zase trošičku z nadhledu, teď úplně absurdní příklad, ale možná po popíšet, jak to s tou svobodou jako mám, jo. Kdyby neexistovaly auta, že jenom chodci, teďka by někdo přišel a řekl budeme jezdit v autech, a 90% prostoru v ulicích vyhradíme autům. Víš, jak by to bylo omezení svobody chodců v tu chvíli? Jsme všichni by strašně řvali. to, to nejde, to bylo nepředstavitelné. Ale nějaký tím, jak to byl postupný vývoj, prostě tak jsme se na to nějak zvykli a bereme to za normální věc. Takže to, co jako nám někdy, nebo třeba to říkal pěkně Honza Kraus, že jako na semaforech červená je jako veliký omezení svobody ve své podstatě. Hmm. Protože tě na několik sekund nebo minut zastaví na místě a ty nemůžeš nic dělat. To zase spodný člověk, proč nemůžu jít kam chce. Jo? My, my, tu svobodu máme omezenou nějakým způsobem v životě strašně moc. A často naprosto v pořádku, protože nechceme, aby ty naše svobody do sebe narážely prostě a nechceš někoho zabít tím, že jedeš na červenou. A to, že jako nemůžu jít do hospody na pivo po desátý večer teďka, tak mi vlastně jako mrzí a je to nějaké omezení svobody, ale jsou jako za mě i další omezení svobody, které jsou třeba i stejně zásadní a nikdo je neřešil ani v normálním stavu. Zvláště ti lidi, kteří teďka jako hodně žvou. Nechci to jako bagatelizovat v tom slova smyslu, že když u, že existují horší věci, tak toto není špatný. Ne, je to taky špatný. Ale nepřijde mi, že by jako přicházela nějaká megatotalita ono jako v nějaký formě uvozovkách uh, totality, tak jsme tady byli i před covidem, jo, z určitého úhlu pohledu. Takže. No jasně, tak minimálně ta totalita je o tom, že by, bys nemohl říkat nahlas, že je totalita, že o tolik. No ]že podle toho to poznáš, to vždycky říkám, že příklad, nem... no. no, že jako lidi v, v diskuzích často říkají, že ta Amerika je stejná jako to Rusko. A říkám, no, to jako úplně ne, že protože v tom, v té Americe může říct, že je prezident je v buchví co, nic se ti nestane, protože máš první dodatek ústavy. V Rusku, když to řekneš, tak možná tě zavřou, možná ne. A když to řekneš v Číně, tak možná zmizí. Takže vlastně jako ty, jako, mm, není to úplně jako stejný. A myslím si, že furt u nás jsme blíž Americe, že tady ústava funguje docela dobře, spoustu těch jako témat je složitých a nedá se, to psal teďka Václav Dečmar nedávno do Forbesu článek právě o svobodě, že prostě svoboda se blbě definuje, protože vlastně jakákoliv jednoduchá definice té svobody je vlastně z principu jako špatná, nebo, nebo jako, víš, a mně tohle přijde, že právě jako v Česku jsme se hrozně moc posunuli jako od té revoluce, že tady opravdu ten systém funguje a mně přijde, že ty svobody máme jako strašně moc. Mně ne, teda ne. Ne? Ne. Já právě, co jsem se snažil říct, je, že mě přijde, že žijem v nesvobodné společnosti. A to, co dělá COVID, tak to, to zase tak moc po, nemění. Po, pojďme si, pojďme si <laughs> o tom já, já, já si mě... přijdu, že jsem jako totál, totálně svobodný, jakože že se necítím v ničem omezené. Jo? Můžu, můžu podnikat, můžu chodit, můžu si říkat, co chci. Že Česko je přijde jako extrémně liberální země. Že vyloženě, pokud tady neděláš něco, že bys přesně k muž chodil, tak tady tě nechají jako ostatní dělat jako skoro, co chceš. V porovnání s jinými státami, které právě jsou konzervativnější, kdyby tě daleko víc soudili. Ale mně přijde, jako, že Česko, dnešní době je jako jedna z nejsvobodnějších zemí možná na světě. Jo, to asi ano, ale proč Ale pro to ještě víc. Tak počkej, tak jak by no, tak... vypadalo ještě lepší lepší Česko, aby Stana aby se cítil svobodněji? Ne, no, tak třeba měš to, že nemůžeš jako uzavřít společenskou smlouvu o tom, že s někým chceš žít do konce života, pokud je stejného pohlaví jako ty, jako kamon. A neříkám tomu na schvál manželství, jo, aby jsme se tady... Jasně, protože proto to ne, není o tom pojmu, ale spíš o tom obsahu. No? Jako Jasně. například, ale to je, aby to těch lidí jsou třeba jako nevím, 10%, 5 až 10% přijde populaci. Ale no, tak já to možná řeknu na příkladu třeba s tím panem Janečkem, který, který mu přijde strašně nesobodný, že jako by jsme měli očkovat děti. Jo mě, jestli se budou očkovat děti nebo ne, nemám na to názor, počkám si, co na to řeknou vědci, nebo jaký budou studuje a to budu respektovat, protože jako, co bych se v tom hrabal a sám to vymýšlel, když to může někdo vymyslet za mě. Ale panu Janečkovi vadí tady očkování dětí, jako, OK, ale to, že si jako nemůžeš úplně svobodně vybrat, jak bude tvoje dítě vzdělávané, to, že je tady nějaká forma určité povinné školní docházky s nějakými povinnýma osnovama. To, že domácí vzdělávání je jako strašně problematická věc, musíš to jako složitě prokazovat, pak testovat, tak to jako panu Janečkovi nevadí, jo? že vlastně my, že to vzdělávání pro ty děti a studenty a je vlastně to na svobodní prostředí. Ty víš, že mu to nevadí, nebo že jste to řešili, nebo... No tak možná mu to vadí, ale nevšiml jsem si, že by někde v televizi jako před pěti no. rokama toto téma akcentoval. A z mýho pohledu, tak jako to, že naočkuješ dítě, je omezení svobody na kolik, jako půl hodiny času? Jako, no pokud to, to tomu, že ten čip tam bude mít celý život potom, tak... Jasně, tak hodina času, zatímco když máš tady nějaké nesvobodné školství, tak to ovlivňuje to dítě na celý život. Jo. Takže... Hele, já mi tím furt přemýšlím, jako ty věci, co jsi zmínil, hmm. tak vlastně mně přijdou, že jsou důležitý, rozhodně, jako s tím, s tím souhlasem, jako školství, ne, nebo uh, stejnopohlavní... Uh, jak jsi to říkal, smlouvy společenský, tak jsou důležitý, ale jako když si vezmeš, když se jako probouzíš ráno, prostě jdeš po tom světě, tak jako když zažíváš v tom běžným svém dnu nějaký pocit nesvobody, jako že, by, že bys byl něčím omezený, jako. <laughs> jako v tom jako běžným svým životě, prostě jako v tom real life, v tom přítomném okamžiku. No, třeba ve chvíli, kdy pl platit daně, jako. Jo, a mě nevadí platit daně, mě vadí, na co, na co ty peníze potom jdou, třeba. Jo. A to je jako pro mě docela nepříjemný pocit nesvobody. Mm. já prostě mě já třeba to, že já vím, že by jsem byl schopen ty peníze jako delegovat a dát je třeba jako spousty projektům, který mi strašně důležitý, jako jak neziskovky, tak různých charitativní organizace. A já vím, že by jim ty peníze strašně chyběly, nebo že by ty jim ty peníze strašně pomohly, ale prostě tady dáš 40% jako procent veškerý hodnoty, co vygeneruješ. A prostě kilometr kdybych, dál nici, no? to zrovna takhle <laughs> a, a, tam někdo o tom jako rozhoduje. A to je polovina, čas, polovina času, co jako já vlastně, ty daně, když sečteš hmm. i DPH a všechno, tak je až skoro 50%. A to je polovina toho, kdy ty vytváříš nějakou hodnotu, tak tu takhle vyhazuješ z okna. Jako. Nebo v vozovkách já chápu, že... Tak třeba jako zdravotnictví si myslím, že uh, je docela v Česku dobrý, ne? Jako, nebo minimálně třeba v porovnání jako... Uh, no kvůli těm lidem, kvůli no, tomu, kvůli, že, ano, máme, že, jsou tam super doktoři a super sestřičky. No tak jenom, ale že 50% úplně samozřejmě. nevyhazuješ oknem, že třeba aspoň něco jako... Okay. Nevyhazuješ 50%, vyhazuješ třeba 25%. No, takže neefektivita státní zprávy ti bere svobodu. No, třeba no. Hmm. to je zajímavé. Mně to taky přijde, že stát by mohl být efektivnější, ale nekoukám se na to, že mě to bere svobodu. Jako nebudu na barikády kvůli tomu. Hmm. To ne. Zase, já to beru, zase to tak beru, prostě, Žiju v nějaké společnosti jsou nějak rozdané karty, takže hraju tu hru podle těch pravidel, jak, aby jsem tady mohl fungovat. Ale v tom kontextu toho, když jste se mě ptal na opatření covidové, tak mně jako ne, nepřijde, že bychom se z nuly jako nebo ze 100% svobody přesunuli do 0% svobody, okay. ale spíš, že z nějakých 50% nesvobody jsme se přesunuli do 48% nesvobody. Okay. Jestli... Vidíš, tak to já bych řekl, že z 92 jsme se posunuli na 91 třeba. Jakože <laughs> jako, si přijdu, že jsme jako extrémně svobodní a i když s těma všema věcmi, co jsi, uh, ty říkal, tak pro mě už to je těch třeba jako 95, 97 Jasně. by to bylo. Ale se na to kukáš, tak, tak, že ale jako hováří, žijeme, žijeme v pěkný době, jo, to zase nic proti tomu. Hmm. A možná to souvisí, jak se mě ptal, na ty moje morální, nebo na ty, na to, ty měřítka. Pro mě ta svoboda je fakt extrémně důležitá. Já nesnáším, když musím dělat něco, co mi někdo přikáže. Jo? třeba. Já nesnáším autority. Já jsem ve škole trpěl strašně. Protože tady za domácí úkol si spočíte, jak ty vole, já si budu dělat, já, já si to spočítám, až, se budu v tom vidět sám hodnotu. Jako, a takže já jsem na to citlivý a fakt to asi souvisí s tím vnitřním nějakým nastavením. Jak takže jsi vlastně na... jako libertarián spíš, než... Já asi ano. Jak, jako velký. Hmm. <laughs> no a jak se díváš teda potom na ty třeba řešení ty klimatický krize, jo? Protože vlastně jako tam se ta... Jako, liberální část versus ta libertariánská jako liší o 180 stupňů. Mm. Tak, tak uh, mě by zajímalo, jak, jak, bys to řešil? Kdybys, ne, nevím. Nebo... Já ti řeknu, že nevím, protože mě přijde, že jsme... Že to se, hele, já si myslím, že to vyřeší nějak samo a vůbec nevím jak. A protože tam... Ty, já vím, že taky, že o tom často jako mluvíš, nebo mluvil jsi před covidem. <laughs> teď máš důležitější témata. Ale jako ten bod zlomu, kdy my jsme tu přírodu zničili, ten podle mě už nastal. My sice můžeme to teďka se snažit zbrzdit, ten pád z toho skopce, nebo ho zrychlit, to je pravda, ale ta příroda tak, jak vypadá dneska, a i když jedeš za Prahu, i když jede, ta nevypadala takhle v minulosti, ještě před tisíci lety. My jsme tu naši, třeba tu naši zrovna tady kompletně zemi, jako překopali z většiny úplně do jiných ekosystémů. Takže tu původní přírodu, tu už nemáme a už mít nikdy nebudeme. A tak to je, jako je věc, kterou nějak tak si uvědomuju. A druhá věc je, lidi, problémem celé dnešní ekologie je, že aby jsme ji vyřešili, musíme snížit spotřebu. Ja, pokud nesnížíme spotřebu, a, ne, tak nemůžeme prostě řešit žádný ekologický problém. A jako lidi nechcou snižovat spotřebu. To je to nejtěžší. Krom nás minimalistů, že jo? Ale... <laughs> ano, jasně. Uh, ale taky bychom do sebe mohli rýpnout, když si vůbec náš dáme jídlo, tak se mohou vařit doma, že? A snížil by se ekologickou stopu. <laughs> takže můžeme být i sebe kritičtí v tomto. Já si vůbec na voltu. <laughs> ale já si... <laughs> jasně. Ale já si trošku tady rýpnu, mě vadí, když třeba někdo jako uh, jede ekologický témata a udržitelnost a tak dále, a třeba na svých sociálních sítích a úplně stejný člověk, tak potom dělá spolupráci se značkou, která dělá fast fashion. Jo, tak jako, kámo, ču zváno. Jo, jako <laughs> tak. Dělat obojí. no. A mně přijde, že ta ekologie je téma, mluví se o tom hodně, je jako spousta mladých lidí, tak jako s tím rezonuje a tak dále, ale to mluvení o tom je vlastně jednodušší, než reálně pro to něco udělat, a to něco pro to udělat znamená snížit spotřebu. Ale my nechceme snižovat spotřebu. A pokud nesnížíme spotřebu, tak jsme v háji, takže jsme v háji. Zá, zároveň máš to, že, jako, že ty individuální sice můžeš dělat jako všechno dokonale, ale, ale jako tvůj ne, vliv nevnitř. na celý ten. A to a... děláš pro svůj dobrý pocit, abys pak o tom teda mohl e, říkat a, ne, a ne, ne, nekázal svoboda, nepil víno, OK. Takže já třeba, kdy, když lítám tak vlastně ročně si spočítám míle a uhlíkovou stopu a pak někde vysádím dvakrát víc stromů, než kolik jsem požral nebo kolik jsem vypustil toho a vlastně aspoň to jako vnitřně si říkám, že trošku mě tak Fakt jako... mám ten jako odpustek, že si koupím. Ale odpustek, který nic nevyřeší ve svým podstatě. Který nic nevyřeší, ale... ale ten můj pocit právě, abych o tom mohl pak mluvit, ani ve mě neřekl, tak ty o tom mluvíš, a vítáš letadla, mám, řeknu, ale tu stromy. No, no, no. A dokonce jsou k tomu nějaký studie, že to není úplně jako bullshit, že by ty stromy snad mohly jako aspoň něco jako vychytávat. Ale přesně jako to je to, že individuálně stejně ten tvůj vliv jako je malý. No a to je přesně to, možná se dostávám k, té zase naší odlišnosti, jo. protože pro mě třeba, když vidím, že tady ten problém je, tak já se snažím hledat, jak teda Změnit ten systém celý a co by mělo být to, co jako já bych měl pro, pro tohle udělat. Mm -hmm. A samozřejmě že to nevím, jo, ale furt nad tím jako přemýšlím. A samozřejmě ty jsi teď řekl hroznou věc, že před COVIDem jsem řešil klimatickou změnu a já jsem si uvědomil, že skončí COVID a já budu zase řešit klimatickou změnu. Mm -hmm. Takže jako vlastně ten COVID je daleko <laughs> jako příjemnější téma. No. No, teď si to tak uvědomuji, že vlastně za, za mě teda jako by z pohledu celého třeba následujících 100 let, tak ten COVID udělá tohle a klimatická změna udělá tohle. No jasně. No, takže, takže vlastně to je ještě daleko víc za mě depresivní, nebo ne depresivní, ale jako těžký téma, než celý COVID. No. Ale já zase se mi to těžko hodnotí, protože tak řekli jsme si, že teda musíš snížit spotřebu, mm. což ale znamená ve vlastně v podstatě i trošku životní úroveň, nebo to, co my pokládáme za životní úroveň, jako koupit si iPhone tady každý rok a tak dále, tak to musíš snížit, což je jako nepříjemný. A nebo to nesnížíš, a to, to klima naplní se některých z těch předpovědí. Tady bude mín vody, bude migrace prostě větší a tak dále. A to přinese zase nějaký jako negativní jevy. A teďka co je pro tu společnost víc negativní? Jako snížit tu životní úroveň a spotřebu. A nebo potýkat se tady s migrací a se suchem? Která tě sníží a, tu životní úroveň taky vlastně, ale. No jako, a právě to, teď je otázka, co si lidi vyberou. A vypadá to, že lidi si spíš vybrali cestu toho nesnižovat životní úroveň mm. teďka s tím, že se s tím popasujeme v budoucnu. A my se no, s tím nějak ale, popasujeme. Ale, ale, že jo, to je přesně to samé uh, s tím covidem. Byli jsme nějakou prevenci a my jsme řekli, ne, prevence ne, a budeme to řešit až, až, když to no, no. do, doplní, tak to se podle mě, myslím, že se s tím klimatem stane. Pravděpodobně taky, no. No a ty se ptal, co pro to udělat. A zase já, jako, jak to mám nastavený, tak je super, že se o tom bavíme, můžeme o tom diskutovat, můžeme dělat kampaně, všechno a nic proti tomu a je to fajn, ale prostě lidi mají to investiční okno do svých životů strašně krátký, jako lidi, jako společnost celá no. a je zajímá, co víc co bude za týden, než co bude za rok. No. A s tím nic neuděláme. Ani ty, ani já. Tak to no. prostě je. A... Měl jsem tady Filipa Matějku, který jako hebrální ekonom to přesně popisoval tady, tady to, že, že, to je vlastně jako jedna z vlastností toho mozku. No. no. A, jako zase na druhou stranu nemůžeme říct, že by to mělo špatně, jo? Je to jejich nějaká priorita a pro někoho je skutečně hodnotnější zajít na to pivo dneska večer, a riskovat, že za měsíc bude na jípce. A je to jeho rozhodnutí a já nemůžu říct, že je špatný, protože já nevím, jak moc je pro něj to pivo hodnotný. To už je subjektivní. To prostě se těžko hodnotí. Hmm. Hele, o... svoboda jako jedna z hodnot, ještě tam máš něco v tom morálním kompasu? Jo. Hmm. Já si, jako tohle to je pro mě nejdůležitější. Svoboda zodpovědnost. To jsou jako dvě věci, pod který myslím, že jako můžu schovat, nebo do toho můžu zabalit veškeré věci, kdy se v životě rozhoduju o tom, jestli něco jako mně přijde morální nebo nepřijde. Jo. Protože v okamžiku, kdy nikoho jako neohrozím, nebo kdy nikomu neublížím, a zároveň si za ty svoje rozhodnutí nesu jenom já zodpovědnost a není nikdo, kdo by potom za ty moje rozhodnutí jako měl jako trpět nebo mít nějaký negativní něco, tak prostě potom je to za mě OK dělat. Mm. To je prostě jednoduché. A v okamžiku, kdy někoho ohrožuju, nebo kdy někoho omezuju, jak v dopadě, buď hrozíš nebo omezíš, tak v tu chvíli mi nepřijde morální to dělat. Akorát ty to, to většinou nepoznají, že ty druhý tím omezují, že jo? No, jasně, no. Tak musíš se dívat kolem sebe. Hmm. <laughs> na ten no. svět a snažit se to vidět. Hele, o, jedna z mých posledních otázek, tam se na to vše hostů. Ty se ptáš na Netflix, tak já se no. ptám na smysl života. Ne, tak o, co tvoje nějaká unikátní životní zkušenost podhalila, že by mohl být nějaký smysl života, potažmo, co ty považuješ za smysl svého života, nebo jak vůbec nazíráš tohle téma? Hmm. Ty jo. Tak hele, vypadá to pravděpodobně, že smysl života žádný neexistuje, že jo? A že není prostě. Reálně je to smutný. Jako ten objektivní? Nebo no, nějaký prostě... no jasně, no. Jakože objektivně není, no. Že prostě fakt jsme nějaká konstelace jako fyzicko-chemických reakcí, která tady vznikla za nějakých podmínek. Teďka tady nebyla tady, teď je pak zase za nějakou dobu nebude a nemá to vlastně žádný nějaký význam. Ale člověk potřebuje ten význam vědět, jinak by si z toho šel hodit mašli, no. A takže co, aby jsem teda tady... Abych co děláš, aby jsem šel hodit mašli? Ano, aby jsem ráno vstal z postele, tak jaký je ten můj osobní smysl života. Uh, to, jo, nevím. Mě vlastně život baví. Jako. Mě vlastně baví věci zkoumat. Pro mě je vlastně to poznání. Je pro mě to nejzábavnější na celém životě. Takže já nesnáším a zároveň jako miluju vystupování z komfortní zóny. Mám rád cestování, mám rád nový projekt. Vždycky jako nový projekt, když je něco nového, co musím jako vymýšlet a zkoumat, tak to mě naplňuje. A to je vlastně jako pro mě smysl života. A pokud při téhle cestě tak a, nikomu neublížím, nikoho neohrozím, no, tak je to super. A pokud ještě k tomu někomu jako pomůžu, nebo dám třeba příležitost zrealizovat některé jeho plány, nebo některé jeho projekty, no tak to je potom úplně win-win. Hmm. Já jak tě znám, tak vlastně přesně takovýho tě beru, jo, <laughs> že vlastně ta zvídavost tě jako hodně jako definuje. Hmm. Jo, hmm. I, ty, I ty tvoje rozhovory vlastně jak popisoval, tak to přesně seš ty, no jakože... Hmm. No, tak to jsem rád. No. Hmm. <laughs> tak evidentně uh, jsi našel i, s, i s, svoje věci, co tě baví. Jakoby tvo, tvoje práce. Jo, je to, je to super práce. A mě bav, většina prací teda bavila, jo. To zase mám. Co jsi, co jsi ještě dělal? K, Hele, já jsem dělal programátora, jako kodéra. To byla super práce, děláš weby, jako taky něco vytváříš projekty, jsem dělal, tam je zase skvělá ta komunikace s lidmi, to, že musíš řešit ty problémy, jako tady ten má ten názor, ten má ten názor, ty vole kluci, tak se dohodněte. A, takže tak, no a proto i by mě možná bavila ta práce v tom mekáči, jo. Hele, manuální práce je super, by the way. Mm -hmm. Jakože, to často lidi píšou, tak si to budeš zkusit mekat do fabriky. Já jsem dělal, já jsem frontálu, já jsem jako já dělal brigády, všechny tyhle ty věci a manuální práce byla fajn a myslím, že čím budu starší, tak tím víc mě bude jako lákat jít spíš dělat něco rukama přes den, abych pak večer mohl psát ty básně. Hmm. <laughs> to myslím, že byla hezká myšlenka na závěr. Já ti děkuji za krásný rozhovor. Já děkuji tobě. že jsi dorazil. Co Čaj? A čaj byl výborný, bylo ho málo, ale sedl mi tak příště budu muset udělat dvojitou dávku. <laughs> Dobře. Tak jo, a s vámi se loučím nějakého dalšího dílu, mějte se krásně a vůbec nevím, jak dlouho to trvalo. Typneš to? Nevím. Hočku? Vůbec nevím. Nevím. Dámy a pánové, děkuji za poslouchání. Čau. Pálau. Přátelé, blíží se doba, kde je dobré si koupit nový diář na nový rok a my máme připravený náš diář Konec prokrastinace, ve kterém jsou všechny nástroje z knížky. Je tam to list, je tam lístek. Je tam místek vděčnosti na tři pozitivní věci denně, aby se člověk mohl zaznamenat. A ten diář máme ve dvou formách, jednak na celý rok 2022, jednak nedatovaný čtyřměsíční. Takže kdybyste chtěli nový diář na nový rok, tak můžete vyzkoušet diář Konec prokrastinace, který vychází z knížky a díky kterému už všechny úkoly se splnějí sami a nikdy už nic nebudete prokrastinovat. A kdybyste ten diář chtěli, tak když zadáte kód PETR20 v našem e-shopu, tak ho budete mít o 20% za výhodnější cenu. Takže mějte se krásně a ahoj.